Někdy se, přátelé, ve studiu dějí věci, které by ani mě, ani vás nenapadly dopředu, ale prostě se stanou. Máme tu další večer s dalším pořadem, jak to dopadlo. A jestli jste zvědaví, jak dopadl příběh Natálky a Patrika, tak s námi zůstaňte. Už když si Petra Mirka brala, věděla, že je na ženský. Jakmile prostě viděl nějakou sukni, tak hned byl úplně nepříčetný, takže to mi teda hrozně jako strážilo sebevědomí. Já nevím, možná nepochopíte, ale tak to někdy někdo má. Prostě to nějak splanulo a přišlo to tak samo. Myslela si ale, že se v manželství sklidní. Furt mu věřila ty nesmysly, že prostě jo, tohle bylo vážně naposledy. Před 5 lety se s Mirkem rozvedla. Ten moment přišel v tu chvíli, kdy jsem se dozvěděla, že má s další ženou dítě. Nedalo se odolat. Rozvrátit rodinu, tak to se neodpouští. Jaké překvapení čeká ve studiu na jejich syna? Udělám teď ještě jednu věc, kterou jsem tady nikdy neudělal. Patriku, já se přiznám, že když jste psal ten váš příběh, tak já jsem vlastně vůbec na začátku nepochopil, proč jste ho napsal. Proč jste ho napsal zrovna vy, protože musím to vysvětlit teďka i divákům. Byť jste synem svých rodičů, což je v pořádku, je to fajn, tak vlastně rodiče jsou rozvedení a jsou rozvedení už 7 let, což je pět let. Což je už dost dlouho na to, že mají vlastně každý svůj vlastní život. Vlastně táta navíc jako už je zamilovaný. Podle toho, co říkala maminka, tatínek taky tvrdí, že je zamilovaný. Maminka sice žádného nového přítele nemá, ale vlastně na tom rozvodu se trošku jakože dohodli. Vás to štve, ten rozvod, nebo co vás štve nejvíc? Tak jako samozřejmě bylo to smutný, když se vám rozvedou rodiče, nikdy to není nic příjemného. To je rozhodně, to s tím souhlasím. Zase na tu druhou stránku, táta je vážně neuvěřitelný. Flípní, prostě musí mít každou ženskou, kterou vidí. Je takový Casanova? Svým způsobem určitě. A jste po něm nebo ne? Ne, určitě ne. Ne. Na ty ženy ne? Takhle, jako na ženy 100%, ale nemusí mít každou chvilku. Takhle to myslím. Jinak jsem to nechtěl vůbec jakože zhodit. Jinými slovy, stačí vám jedna partnerka. Samozřejmě. Tak, to je sice fajn. Ale přesto všechno vy jste napsal příběh, který se týká vašich rodičů. A já to teďka vezmu trošku z jiného úhlu pohledu a vezmu to právě přes ten rozvod a přes to, jak to vnímá mladý člověk. Co vás na tom rozvodu vlastně štvalo víc? Že se vaši rodiče rozvedli, anebo to, že táta byl, jak se to říká, chlípník, nebo je chlípník, teda on byl, je a asi bude? Ten už se toho nikdy nezbaví. Nezbaví. Mhm. Tak. A upřímně, co mě na tom štve nejvíc? Štvalo mě to, že to trvalo tak strašně dlouho, ne? Že si to máma prostě neuvědomila mnohem dávno dřív. Jasně. 20 let se s ním trápila úplně zbytečně. Mohla to ukončit už mnohem dřív. Ale prostě ona mohla mít jinýho partnera, mohla být šťastnější? Jo, to určitě. Fakt? A vy byste jí to schvaloval? Jo. Což je hrozně hezký, mě se vždycky líbí, když děti vlastně respektují rozhodnutí rodičů a když vlastně schvalují i to, že byť se ty cesty rozdělí, což není to příjemný, to jsme se o tom bavili, že se rozvedou, tak na druhé straně, že hledají to štěstí ještě dál a naplňují ten život. Jak byste vlastně vy definoval svoje dětství? Jaké to bylo dětství? Ne, nebylo to jako špatné dětství. Bylo, samozřejmě vždycky tam byly nějaký ty špatné okamžiky a tak. To je všude. Když rodiče hubují. No, to ani tak ne mě, jo. Spíš jako když nadávají sami sobě někde zalezlí. Když se hádali. Jako. Jo, to bylo každou chvilku u nás, jo, protože prostě každou chvilku přišel otec s tím, že prostě byl tam někde na party a máma to většinou tak zjistila. Hmm. Pak se jenom tak hádali. Jasně. Takže to bylo asi na tomto stíně. Jinak jako táta není zase tak špatný člověk, jenom prostě má svoji úchylku, který by se měl asi, se kterou by měl určitě zajít doktorovi. A asi nepomůže. A jinak máme skvělý člověk, takže já jsem měl dětství docela dobrý. Jasně. No, tak jak jsme to říkali, vašemu tátovi už asi nic nepomůže, protože to je prostě jeho životní styl. A myslím si, že všechny holky, které se na nás teďka můžou dívat, tak si budou psát jedno jediný, abyste opravdu nebyl takový jako váš táta na ty holky a aby ta, která si vás vyhlídne, tak aby nějakým způsobem byla ta pravá. Na pořád. To určitě. Fakt, jo. No,
Pojďme ale ještě napřed do toho dětství, protože to dětství, když má člověk fajn, když je to pohodový, tak si z toho bere ten vjem pro ten svůj dospělý život, což vy už teďka dospělí jste, aby se právě vyvaroval těch chyb. Už tady padlo to, že maminka se měla rozvést dřív a že už mohla mít svůj další život. A mě by zajímalo, jestli jste s maminkou někdy spolu vy dva mluvili o tom, jaký táta je a jak to podávala vlastně maminka. Protože to je vlastně i taková ta pomůcka pro maminky, který třeba se chtějí rozvést a neví, jak to sdělit svým dětem. Tak vy jste s maminkou o tom mluvili, o tom stavu, jaký táta je, co dělá špatně a proč se maminka chce rozvést? No, párkrát jsme se o tom bavili, třeba když jsem přistihl mámu, jak není z toho zrovna nejšťastnější, když tamhle brečí v šatně nebo v ložnici. Jo, bavili jsme se o tom, ale ona ho prostě nechtěla opustit ze začátku. Ona je prostě taková ta správná ženská, ale vadí, furt mu věřila ty nesmysly, že prostě jo, tohle bylo vážně naposledy, ale no, to nikdy už se to nestane, bylo to jenom úlet. Vždycky to, ten otec nějak dokázal nějakým způsobem ukecat a já jsem tu mámu v tu chvíli nechápal, jo, ale zkuste jí říct, rozveď se s tím mimo tátou. Já vím, já to chápu, protože někdy, já to už jsem tady zažil taky několikrát, že ženy jsou opravdu takový ty bojovnice, který to prostě nechtějí vzdát za každou cenu. Já bych se mohl zeptat jich, ale zeptám se vás. Kdo přišel s tím rozvodem? Maminka nebo tatínek nakonec? Přišla s tím máma, protože už toho měla vážně plný zuby. A chtěla už fakt lepší život, nebo chtěla to aspoň konečně už Vyřešit, přesně tak. Chtěla už se vším skoncovat, zjistit, jestli teda jí bude dál podvádět, nebude dál podvádět. Jasně. A no, zjistilo se, že asi s tím nikdy nebude moc přestat, tak si chtěla udělat líp. Jasně. A rozvedla se s ním. Jasně. Takže vy to schvalujete takhle, to je jenom maminka, sem do studia určitě přijde. Kdybych měl chtít po vás, jaká je maminka, teď nemyslím, ale jako maminka, protože to chápu z toho, co povídáte, tak je to správná žena, starostlivá, určitě vám dávala takový to správný zázemí, jak vám, tak teda samozřejmě tátovi. Ale jaká je povahu, co jí těší, co jí baví, co má ráda třeba? Víte to? Samozřejmě jo. Tak povahově je to prostě úžasný člověk, miluje zvířata, miluje přírodu. Fakt neuvěřitelně sympatický člověk, který by pro každého se nejradši rozdal. Ale je to už teďka takovej ten manželství zklamaný člověk, snaží se prostě najít zase něco, pro co žít. Jako smysl prostě života? Ano, co jí vážně zase nakopne do toho štěstí. A novej muž v životě? Zatím ne. No já vím právě, jako nejsou nebo nechce? To je otázka. Tak se jí zeptáme. Tak jo? Se jí zeptáme. Takže jako když pozveme maminku Petru, tak si myslím, že to bude to správné, co teďka můžeme udělat, protože se taky říká, že ve dvou se to lépe táhne a bude vám tady líp. Petra přichází. Dobrý den, Petra. Tak pojďte opatrně, dobrý den. Tak. Ahoj. Petra zklamaná životem, ale je to 5 let stará záležitost, takže teď jenom to říct, jako otřepe se z toho člověk, že se musí rozvíjet s člověkem, který mu věří, který mu vlastně tak nějak jako dá kus svýho života a stejně to nedopadne, anebo se z toho nikdy neoklepe a prostě už je to v něm. No, tak já jsem se teda, musím přiznat pravdu, dlouho jsem se z toho oklepávala, protože jsem pořád věřila, že manžel se změní. Bohužel se tak nestalo, ale teď už jsem úplně v pohodě. Tak? Co se takhle znovu zamilovat? Já jsem říkal, že se na to zeptám. No tak samozřejmě, že jsem o tom přemýšlela, ale no to nejde tak, že to člověk naplánuje. No to já neříkám plán, ale jako musíte jít tomu plánu trošičku dopředu, jako. Jasně, tak teď tak nějak jako odpočívám, rozlížím se okolo sebe a když to přijde, tak to přijde. Jasně, a už je aspoň nějaký takový, jako že víte, že existuje? Nějaký kamarád. Tak třeba jako, že ze zastávky nebo tak? Jako. Ne, ze zastávky ne. Nebo třeba v nějakém hypermarketu, že se potkáváte a chodíte pořád v té stejné pokladně třeba, nebo ne? Ne, já mám přátelů dost a jezdím na výšky s koňma, takže jako tam tak je mi dobře prostě s těma přátelema a myslím si, že tam by i
když si rozumíme, tak by tam se mohl někdo objevit. Nechci jmenovat, ale bylo by to dobrý. Bylo by fajn, aby se díval. Dneska. To by bylo super. No pak dáme vědět. Ne, já to teďka zlehčuju, ale Petro... To dnešní povídání nebude jenom povídání. Musím říct, že to vezme úplně jiný spát. To je v mnoha ohledech prostě jasný a musí se to stát. Mě by jenom zajímalo, jestli ještě něco, co vás může v životě vašeho bývalého může překvapit. No, tak abych pravdu řekla, tak mě už nepřekvapí vůbec nic. Fakt ne. Ne. Zažila jste toho tolik, jakože prostě... Přesně tak. Byli jsme spolu hrozně dlouhou dobu, vlastně velkou část života jsme spolu prožili. Co se týká jakoby normálního života, jsem si nemohla stěžovat, ale jakmile prostě viděl nějakou sukni, tak hned byl úplně nepříčetnej, takže to mi teda hrozně jako strážilo sebevědomí. To chápu. Byla jsem z toho nešťastná a prostě nedokázala jsem se s tím vyrovnat, až jsem to teda vyřešila tím rozvodem. No. Jasně. Znovu se vrátím k tomu rozvodu, protože to je věc, která prostě v dnešní době je, bych řekl, jako na kolovrátku, jako je na každodenním pořádku v mnoha rodinách. Mm. A teď čistě psychicky chci popsat ten moment, jako kdy se žena rozhoduje, že teda už nejde dál a že musí opravdu ten rozvod podat. Co to s člověkem udělá, nad čím přemýšlí? No, dá se to popsat po těch 5 letech? Dá se to určitě popsat. Já jsem o tom přemýšlela už dlouho, ale pořád jsem věřila, že se to napraví nebo že se napraví. Mm-hmm. Pak už jsem zjistila, že asi ne, že prostě nějaký závislý na ženách prostě, takže jsem to postupně vzdávala. No a ten moment přišel v tu chvíli, kdy jsem se dozvěděla, že má s další ženou dítě, ale i tu ženu podváděl, protože to byla shodou vlastně kamarádka, mojí kamarádky, takže se to ke mně dostalo. A to už jako byl jako vrchol, jako jo, to už jsem si říkala, to už nejenom, že ubližoval mě, ale ubližuje vlastně dalším ženám, takže jasně. To už byla ta tečka. Si pořídí dítě a stará se o to dítě aspoň jako tak nějak? Tak to nevím, já jsem se o tom už dál nezajímala, protože raději. Pro mě byla už uzavřená kapitola prostě. Jaký to je, když potom u toho soudu řeknou, že jste rozvedení? Spadne kámen ze srdce, nebo naopak je mu to líto všechno člověku, nebo no, jak vám bylo? Já jsem se strápila hrozně dlouhou dobu vlastně, tak jako by mi spát opravdu ten kámen ze srdce. Fakt. Zní to třeba jako divně, ale no, nezní kdyby to netrvalo tak dlouho, jako jo, a kdyby jsem tak dlouho nedoufala, že se změní, tak asi třeba ne, jo, třeba bych ještě váhala, litovala, ale jasně. To chování prostě už nebylo možné. Váš syn vás v tom vlastně podpořil. Musím říct, že to je takový ten hezký úkaz v tom smyslu chování syn versus matka, že vlastně schvaloval to, že se chcete rozvést, že jste se trápila, což je on to vlastně potřeba. Viděl, že jsem se trápila. Ano, tomu vadilo a mě zase vadilo to, že vidí, že se trápím, že jeho to vlastně taky zasáhlo. Takže... Jasně. Co bylo nejtěžší v tom vztahu? Za tu dobu, co jste tam byla. A když teďka vymezíme ty ženy, kterých bylo, to už se nedá spočítat. To už ani nevím. Ne, no právě, to se už ani nedá spočítat. Co tam bylo ještě špatného? Nebo snažil se to manžel alespoň jakože nějak kompenzovat, nebo vytvářel aspoň jinak tu pohodu, nebo kupoval vám třeba dárky, nebo já nevím. Něco. Jako musím přiznat, že pokud se nejednal o ženy, tak jsme spolu dobře vycházeli. Rozuměli jsme si a tam vlastně ten kámen úrazu byly jenom ty ženy, že to strašně ponižovalo. A je to tak, že on hledal prostě pořád, nebo si potřeboval dokazovat, pořád jako, že pořád něco, je zájem? Mě připravilo, že je prostě jako, že to je snad nějaká nemoc, prostě nějaká závislost opravdu, jako když má třeba kuřák závislost na kouření, že jo, nebo někdo má závislost na drogách, tak tady jasně, to bylo, nebo že na alkoholu, nebo bylo, to, tady opravdu to jako závislost mi to připadalo. Tak jsem to i doporučovala jako nějakou poradnu prostě, nebo ano, někam se zajít. Jo, jako. A výsledek? Nebyl? Ne, on se tomu jako vysmíval, říkal si, že ne, vždycky prosil, že už to nikdy neudělá, že mě má rád, že má nás rád oba jako. Takže jsem mu samozřejmě vždycky uvěřila,
No a když jsem se pak dozvěděla o ty kamarádky, že má dítě z další prostě, ale že už jí zase podvádí, tak to už jsem si říkala, tak to už ne. To vlastně nedělá jenom mě a dělá to dalším ženám, takže je to mě jako teda už jako, to jsem se rozhodla. A řekla jste mu to? Řekla jsem mu to. Že to víte, že o tom dítěti, co vám řekl? Jenom se tak jako pousmál. Jako něco ve smyslu, že se to stalo prostě? A... No. Bože. Stále sledujete dnešní Jak to dopadlo a je to takový, řekl bych, romantický, ale přitom hodně zapeklitý příběh. Zůstaňte s námi a dozvíte se výsledek. Už když si Petra Mirka brala, věděla, že je na ženský. Jakmile prostě viděl nějakou sukni, tak hned byl úplně nepříčetný, takže to mi teda hrozně jako strážilo sebevědomí. Já nevím, možná nepochopíte, ale tak to někdy někdo má. Prostě to nějak splanulo a přišlo to tak samo. Myslela si ale, že se v manželství sklidní. Furt mu věřila ty nesmysly, že prostě jo, tohle bylo vážně naposledy. Před 5 lety se s Mirkem rozvedla. Ten moment přišel v tu chvíli, kdy jsem se dozvěděla, že má s další ženou dítě. Nedalo se odolat. Rozvrátit rodinu, tak to se neodpouští. Jaké překvapení čeká ve studiu na jejich syna? Udělám teď ještě jednu věc, kterou jsem tady nikdy neudělal. Já jsem říkal už mockrát, že vždycky mám rád, když jsou situace tady ve studiu vyvážené a my jsme chtěli pozvat vašeho muže, tatínka Mirka. Ono to vypadalo tak, jako že nepřijde, protože prostě pro něho představa do televize jako prostě špatná představa, protože říkal takovou tu obligátní větu, že prostě nechce se nechat rozsekat a potom chodit kanálama. Nakonec ho teda asi partnerka přesvědčila, takže přišel. Takže Mirek tu je. Tak to je obdivuhodné, tu partnerku teda obdivuju. Tak jsem zvědavý, jak to celé dopadne. A tak. Takže Mirek přichází. Tak to jsem taky zvědavý. Dobrý den. Měl bych říct možná Casanovo, jo? Ale vím, že jste Mirek, tak... O, elegant. Co to tady mezi váma? Vy se perete spolu, jako, nebo? Nebereme. To je takový výchovný za to, že na vás práskal to, že jste děvkář? Ale vy jste. To říkala i vaše žena, bývala. No, ale vy jste prostě proutník, ale jako to je sport, nebo co to je? Nebo jako, fakt, Mirku, vysvětlete mi to, protože já teďka budu... A nechci nic proti vám na druhé straně a budu se usmívat. Vy se tím malinko chlubíte. Protože my, když jsme se bavili, že přijdete do studia a vy jste napřed nechtěl, tak jste říkal, že když se budou dívat všechny ty ženy, které jste měl, tak jako se bojíte, abyste nemusel platit potom alimenty, že nevíte, kolik dětí někde máte. Tak zatím jsme u toho jednoho, ale my, když jsme počítali ty vaše lásky, ty flirty, tak ono to nebylo 10, ono to nebylo 20, ono to nebylo 30, ono to ale nebylo ani 50. A to už je přece jenom jako docela velký číslo. A já dál pokračovat jako nebudu. Tak se jenom ptám, jako, co vás na tom baví? Potkat, poznat, pomilovat se a odkopnout. Já mám rád ženy. Ženy jsou pěkné, takže, ale je to tak, jak říkáte. No, no jako zní to blbě, ale ne? 50, 60, 70 a tak. To asi ne. Ne, no to asi jo, právě. To je takový, víte, ono to někdy vypadá jako, že třeba, když jenom vezmu za těch 5 let od toho rozvodu, tak to je 7, o kterých víte vy. A on ví o 11. Ježiš. Takže to je takový číslo a to je prostě 5 let. Teď když k tomu připočtu ty další roky ještě jako předtím, tak to je takový... Je to prostě zvláštní. Můžete mi říct, Mirku, a to je taková otázka, nechci říct na tělo, ale chci znát odpověď a se čím je ano, ne. Jste zamilovaný? Teď? Ano. Jste hodně zamilovaný? Ano. Ano.
Já jsem tady říkal, jako, že člověk někdy dělá takové situace, nebo je v takových situacích, že vlastně dělá podpásovky. Já jsem na to připravoval i vaši bývalou ženu. Ta říkala, že už jí nic v životě nepřekvapí, tak já vám můžu slíbit, že překvapí. To je první věc, která je a je hrozně důležitá, taková choulostivá. A mě by, Amirku, to mi zkuste prostě popsat, když se seznámíte s nějakou ženou nebo dívkou, co jí vlastně jako říkáte jako to první? Jako, teď se ptám jako na to, jak jí vlastně jako, že vlastně polapíte, protože určitě jí nezvete na sbírku motýlu. Určitě na sbírku motýlu nemám. Nemám, taky to jsem rád. Nezvu na sbírku motýlu, ale každá žena má ráda jiné věci. Každá žena je ráda sama sebou. Když ženě uděláte tak, aby byla sama sebou, no, tak je ráda i s vámi. No a proč se s váma vaše žena teda rozvedla? To jste asi už nevěděli, jaký to udělat, aby to bylo hezký, aby to bylo fajn, nebo teďka, a teď nemluvím o sexu, teďka mluvím o té pohodě, o té rodině, nebo... Mě by zajímalo, jako o čem jste se doma bavili vy dva? O čem? Tak naše domácnost vlastně byla taková jako běžná. Doma jsme se rozuměli, ale říkám... Jak jste si rozuměli? Tak jako mě by zajímalo třeba... Třeba ve vaření, rádi jsme, měli jsme rádi jako společné jídla, nám chutnaly. Dovolenou jsme si domluvili společně. Jsme se taky shodli, to bylo perfektní. No, do kina jste třeba chodili? Nebo do taky divadla? Jsme chodili do kina, ale právě to mě třeba vadilo, když jsme šli do kina, jdu s ním za ruku a už koukám, jak šilhá po jiný ženě, že jo. Tak aha, takže bylo lepší doma se dívat na film. Bylo to mě ponižující, no, takže... A hádali jste se skrz to? Hádali jsme se kvůli tomu, protože mě to hodně ponižovalo. A ptala jsem se vždycky, proč to dělá, má to zapotřebí, je nám spolu dobře, jako nic nám nechybí, máme krásného syna, prostě všechno funguje, máme se dobře. I při milování, jako všechno to jako klapalo? Všechno bylo v pořádku, proto mě to udivovalo, proto jsem pak právě říkala, jak už jsem tady jednou říkala, že jestli nechce skočit k nějakému psychologovi nebo prostě někam se dát vyšetřit. Jasně, do té poradny. Protože mi to nešlo do hlavy, proč, co hledá, jako. No. Proč jste nešel nikdy, Mirku? Když vás Petra posílala vlastně k odborníkovi, protože někdy je to opravdu tak, jako že třeba odborník si s váma promluví a pochopíte, přehodnotíte. Mně to nepřipadá jako dobrý nápad. Prostě já to takhle mám v životě a myslím, počkejte, si, že to je strašně. Prostě tak to někdy někdo má nastaveno. Ale tak já to teďka zase řeknu asi hlubě, tak prostě se ženil, když to takhle máte. Proč se teda poutáte vždycky na nějakou ženu nebo dívku, nějaký časní jste a pak zas nic? My jsme se milovali. A dlouho? To je jako pravda. Mezi tím jste miloval ještě spoustu jiných žen. Tak to je taková ta láska, taková ta jako ano, mám tě doma, budeš mi vařit, žehlit, prát, ale sem tam si odskočím. Já nevím, možná nepochopíte, ale no, s Petrou nepochopím. Prostě to nějak splanulo a přišlo a? To tak samo. Než a s těma dalšíma? To taky muselo vždycky nějak splanout. Splanulo? Ano. Akorát, že to odešlo rychleji. Odešlo to rychleji. Třeba ráno. Jsou věci, které asi nepochopím úplně vždycky. Já to neříkám, že jsem nikdy s někým neflirtoval, to ještě, když jsem byl mladý, tak jako... Víte, v určitém věku jsou věci, které se dají asi jako, vůbec nechci říct, tolerovat, jako to není omlouvání chyb, ale prostě se dějí, ale potom, když jsou lidé dospělí, tak si vždycky říkám, že se ty věci dějí míň a že si dospělejší lidé věcí víc váží a vztahů si víc váží. A udělejte se vaší ženu, ta vůbec nemá přítele teďka ještě. Sice má nějakýho jakože možná a ukoní, ale to není přítel a je to 5 let od rozvodu. To znamená, že vás milovala? Asi ano, nebo určitě ano. A vy určitě ne teda? Já ji taky. Taky. No.
Máme tady Patrika. Patriku, nevím, jak se to poslouchá, když je máma s tátou pohromadě zase po takové době, ale... jestli je něco, co chceš říct tátovi, ale prosím v klidní formě, jo? Nemyslím jako žádný takový, že tady budou lítat nějaký facky. Je něco, co mu chceš říct ty jako syn, co si nikdy tátovi neřek, a nemyslím zrovna jenom to špatný, ale myslím i to hezký? Nebo na co se chceš zeptat třeba? Říkal jsi to v klidu? V klidu. Tak bohužel nemám. Aha. Takže jsem ho vždycky jako tátu měl rád, to, jako, to ví. Jasně, dobře. Jasně, o tom jsme se bavili. Ale prostě rozvrátit rodinu, tak to se neodpouští. No, to je takový... A viděl jste ten příchod? Jo, jo, viděl, no tak dal vám takový přátelsko-výchovný. No, to se ještě povíme, až tady skončíme. Jakože se porvete? To je dost možný, pokud neuteče. Ale neuteče, ale proč byste se rvali, tak je to pořád táta. Mně se tady ty věci třeba nelíbí, jako musím říct, jako proč by syn měl být tátu, nebo proč by táta měl být dospělýho syna. To je prostě úplně jako absurdní. Svým způsobem asi máte pravdu, jo, ale občas nějaký ty pocity jsou. Víte co, ale vy jste napsal do televize svůj příběh, protože jste chtěl, aby tady zazněly věci, které vlastně jsou u vás v rodině svým způsobem veřejný, a aby se ukázalo, jaký je táta. Já to teďka beru tak, že vlastně my tady všichni sedíme proto, aby jsme na tátovi našli jenom to špatný, aby jsme ho nějakým způsobem odsoudili a aby jsme řekli ty, toto nedělej a nezahýbej své ženě. Akorát, že ono je to kapánek jinak, protože jestli táta teďka někomu zahýbá, to už se dívám, Mirku, teďka na vás, jako, tak nezahýbá mamince, ale zahýbá úplně jiný ženě. To mu rozumím, to jasně. To tak prostě. A to je to, co se vám nelíbí taky. Chápu to dobře? Já většinu těch ženských sice jsem poznal tehdy, ale... Jasně. Jo, je to prostě napr. Je to prostě divný, když furt musí prostě někoho podvádět. Má už konečně další přítelkyni, která s ním chce zůstat, ale stejně mi to jedno, půjdu zase za další. Jasně. A s některou má dítě, tam to dítě už má skoro 2 roky. A vychováváte to dítě, to malý? Ano, vychovávám. Jo, jako vychováváte tak, jako že na něho platíte, takhle tomu rozumím. Na zmrzlinu, jasně, na zákusky. Protože pokud se nepletu, tak s tou slečnou, s Blankou, jako se vlastně skoro vůbec nevídáte. Ale říkala pravdu, že jako platíte, takže to je... Takže je to jenom taková ta příležitostná návštěva, která je a tak dále. Ano. Dokážete si představit žít znovu s ženou, se kterou budete mít dítě, a vezmete si ji a budete zase jako rodina? Já myslím, že teď dokážu. A myslíte si, že by to byl dobrý nápad? Asi byl. A co, když se zase podíváte na nějakou jinou? Já myslím, že už bych se aj usadit mohl. Mohl. Opravdu mohl. Víte, ta dnešní situace tady ve studiu bude taková jakože zvláštní, protože já budu muset vymyslet malou taktiku na to, abych mohl sdělit jednu informaci. A já jsem si myslel úplně na začátku, že to prostě tak bude a vyplyne, že si budeme povídat a že prostě přijdou všichni zúčastnění hosté a že se to tak nějak proplete a ten výsledek, že bude bohužel takový, jaký bude, ale že bude jasný. A ono, teď když vás tak všechny poslouchám, tak to tak vůbec nemůže být a já to tak vůbec nemůžu udělat. A pokud tady máme být kompletní, tak vůbec nemůžu říct to, co vlastně říct chci. Natálka, Patrik, Mirek, tak to je takový zvláštní trojlístek lidí, který se setkal v jednom životě, v jednom příběhu. Jak se rozmotá toto klubko? Zůstaňte s námi.
Už když si Petra Mirka brala, věděla, že je na ženský. Jakmile prostě viděl nějakou sukni, tak hned byl úplně nepříčetný, takže to mi teda hrozně jako strážilo sebevědomí. Já nevím, možná nepochopíte, ale tak to někdy někdo má. Prostě to nějak splanulo a přišlo to tak samo. Myslela si ale, že se v manželství sklidní. Furt mu věřila ty nesmysly, že prostě jo, tohle bylo vážně naposledy. Před 5 lety se s Mirkem rozvedla. Ten moment přišel v tu chvíli, kdy jsem se dozvěděla, že má s další ženou dítě. Nedalo se odolat. Rozvrátit rodinu, tak to se neodpouští. Jaké překvapení čeká ve studiu na jejich syna? Udělám teď ještě jednu věc, kterou jsem tady nikdy neudělal. To, co jsem říkal vám, Petro, že jsou určitě věci, které vás ještě v životě překvapí, tak to je ten okamžik, který za chvíli přijde. A vůbec nevím, jak to mám dělat. Ale asi bude úplně nejjednodušší, když odejdete. Mikrofon vám sundají vzadu a omlouvám se, Patrik. Omlouvám se. Říká se to, že jsou situace, u kterých děti nemají být, byť jsou dospělí. A protože mladí lidé většinou mají spousty přátel a kamarádů a je logický, že stejně si to budete muset potom všechno vysvětlit, tak úplně upřímně já u toho nemusím být. Protože teď přijde další host a ten host, který přijde, to je Natálie. Natálko. Dobrý den. Dobrý den. Posaďte se. Jednoho člena rodiny jsme poslali pryč, to jenom proto, že by zase huboval možná a tak dál. Tady toho pána znáte? Znáte. Tak. To je další v pořadí, Petro. Jenom abyste věděla, Natálie je další mladší v pořadí. Mladší a mladší, koukám. Trošku to tak je, ano. Mladší a mladší a mladší. To tak prostě v tom životě je. Natálko, můžu se zeptat... Můžu se zeptat úplně normálně, co vidíte tady na tom chlapovi? To jste se zeptal dobře. Teď už asi nic. Tak, jste to slyšela všechno, to, co... On to byl trošku úmysl, ale nebylo to jenom proto, aby to bylo jako a priori, že to uslyšíte, ale spíš, aby vám to otevřelo oči, protože ono... Mít vztah s mužem, to je jedna věc a je to hrozně fajn. My, když jsme ten příběh rozmotávali, mě vůbec nenapadlo, co všechno se tady stane, co všechno se tady odehraje. A táta od rodiny, který má syna, který má další nejméně jedno dítě, který prostě... vlastně nevychovává. Já jsem to z začátku o Mirkovi nevěděla. Já vím. Vy jste nevěděla, že je takový proutník? Ale vůbec? Ani vás to nenapadlo? Ani mě to nenapadlo. A když jste spolu třeba chodili jakože na večeře nebo něco takového? Vůbec mě se nezdálo, že by to byl takový typ člověka. Jinými slovy, mé oči byly jenom na vás a... Přesně tak. Já se na něho zatím vůbec nedívám, já se dívám jenom na vás. Plně protože... se mě věnoval, mě by ani nenapadlo, že by měl čas věnovat se někomu ještě dalšímu, natož dalšímu dětem, který někde má, to jsem se dozvěděla až od Patrika. Je to tak, že jste nalítla? Dalo by se to tak říct. Ta situace... je na jedné straně zvláštní, na druhé straně ona je úplně strašná. Ona je úplně strašná. Já vůbec teďka nevím, co se třeba odehrává v hlavě Petry, protože vlastně představte si, že Petra je ve věku, kdyby vám mohla dělat maminku nebo tchýni nebo něco takového. No. A to se dostávám pomalu, ale jistě k tomu, co je. Vy jste se do Mirka zamilovala? Ale teď jako pravdu. Zamilovala?
Asi ne. Ne. Takže to bylo jenom takový, jakože prostě chlapisko a že vás tak nějak to bylo jako spíš uhranou, takový ne? Okouzlení. Fakt? A můžu začít s těma otázkama, které mám pokládat? Nevadí to? Asi. Stejně to musíme říct. To musíme říct. Podstatný je, že tady toho pána vlastně znáte 3-4 měsíce, tak nějak to je jako, že v tom vztahu vašem. Trvá to takhle nějak? Asi. Když to jejich syna znáte skoro rok. Potkali jsme se dřív. A s ním chodíte? A stýkáme se už přes půl roku. Já jsem mu musel poslat pryč, protože kdyby tady seděl, tak ho neudržím a vím, že by tátovi dal opravdu pár facek. To chápete. Teď mi řekněte, jak vám na ty je teď v této situaci, která prostě... Já jsem se pak vlastně až dozvěděla, že Mirek je takovej a s tím Patrikem, čím víc jsme se jakoby povídali, tím víc jsme se zbližovali, až to vyplynulo tak samo, že jsme se prostě do sebe zamilovali a myslím, že se k sobě asi hodíme víc, než... A myslíte si, že tady tu informaci Patrik rozchodí? Já doufám, že jo. Patrik asi jo. Jak to uděláte? Na ostatních úplně nezáleží. Nevím, co budeme dělat, ale doufám, že spolu zůstaneme. No, úplně upřímně, asi byste spolu zůstat měli. Já bych si to přála. A co uděláme s tím dalším otazníkem? Mám to říct já, nebo... Já jsem to chtěla říct Patrikovi a ten tady není. Já udělám jednu... Vy si to musíte s Patrikem prostě vysvětlit. Musíte si to vysvětlit doma, musíte si ty věci pojmenovat tak, jak jsou, musíte k sobě být fair. A já vím, že teďka všichni doma u obrazovek vědí, že si tady povídáme ještě o něčem, co jsme zatím nevyslovili ani jeden. A to je to, že čekáte dítě. Čekám. A vy víte, že musím položit otázku. Je to dítě Patrika nebo jeho táty Mirka? Patrika. Tak. A to potrhu, protože na to jsou prostě testy a je to jasný a je to pravda. Je to 100%. Tak, je to 100%. Jsem si tím jistá. Tak a tam je důležitý to, jestli toto všechno Patrik pochopí a pochopí to, že jste měla úlet s jeho tátou a jestli to otcovství bude natolik silný, že to rozdýchá. Já tomu budu věřit. Budu tomu věřit a... Udělám teď ještě jednu věc, kterou jsem tady nikdy neudělal. Běžte teď za Patrikem, běžte za ním na šatnu a zkuste mu to říct raději hned. Je to lepší varianta. On to neslyšel? Ne, teď to neslyšel. Určitě to neslyšel. Je to lepší varianta, než aby se to dozvěděl z televize a věřte mi, že když byste odsud odešla, tak to bude mnohem horší. Tak jestli můžu, tak tamhle za kamery kolega si vás odvede. A děkuju, že jste přišla. Děkuju. Děkuju, že jste přišla. Stojí to za to tady ty věci? Stojí to za to
využít prostě mladou holku. A teď se na mě nezlobte, vy jste věděl, že je s vaším synem? Vy jste to věděl? Jako co, to se nedalo odolat, nebo... Nedalo se odolat. Nedalo se odolat. Jasně, ona je hezká a... Petro, mám se vás ptát, co si myslíte teďka? No, tak pro mě to bylo taky velké překvapení. Aha. No, takže... Víte, co vás čeká doma za peklo? Vaším synem. Je zmatek v hlavě. Ono, člověk, když je tady, tak to vlastně nepobírá. Můžu vám slíbit, že už tady zhasneme, tak ty vaše myšlenky budou úplně někde jinde, protože já, když jsem s tím příběhem začal lavírovat, tak to nebylo nic příjemného. Stále sledujete dnešní, jak to dopadlo. Samozřejmě je to opět příběh, který se objevil v nebezpečných vztazích a vy ho právě teď sledujete. Jak to celé dopadne, tak to se dozvíte přímo z úst Natálky, která přijde za mnou, aby nám povyprávila, jak ten jejich životní příběh skončil. Natálko, jednak musím říct, že ti to sluší. Děkuji. I s bříškem. Fakt jako hrozně ti to sluší. Ono se říkává, když maminka krásní, takže má kluka, že jo? Bude čekat. Jestli to můžu říct, tak čekáme chlapečka. Fakt? No můžeš to říct. Bude to Patrik po tatínkovi. Po tatínkovi. Tak to se odvíjí vlastně od toho našeho příběhu, který jsme viděli. To byl takový zvláštní příběh, co se týká studia a co se týká různých odchodů a příchodů. A nebudu vůbec rozpitvávat to, co ostatní naše diváci teďka před chvíli viděli. Ten tvůj život, ten váš život, to všechno, co se prožilo a co prožíváte, tak z kterého konce to vezmeme. Já začnu u toho, když skončilo natáčení. Co se potom dělo? Protože ty jsi do studia přišla jako poslední, Patrik už tam mezi tím nebyl. Patrik byl zmatený, že byl poslán do zákulisí. Tam jsem teda za ním přišla. Řekla jsem mu, že čekáme miminko, tak měl hroznou radost. A řekl mi, že to všechno zvládnem, že se mnou chce zůstat a že se to nějak s tátou vyřeší. A vyřeš? Nicméně teda nevyřešilo. Stýkáme se jenom s mámou. Mm-hmm. Táta, nebo respektive můj bývalý Mirek, nepřekousl vůbec, že byl on podveden a že si dál, co my víme teda, ten život toho starého mládence jakoby zase střídá holky, takže já jsem fakt naletěla. Ale jsem šťastná, že jsem si tím vztahem prošla, protože vlastně díky němu jsem poznala jeho syna. A čekáme rodinu, jsme spolu, máme se rádi a... To je, já když tě tak poslouchám, to je tak neuvěřitelné, co se v životě děje. Jakože člověk prožívá nějakou lásku, nakonec se ukáže, že by to stejně asi nedopadlo dobře s Mirkem. To bylo prostě... Úplný omyl, no, úplný. Ale potká prostě syna té lásky. Neštěstí prostě, jak se to říká, všechno zlý k něčemu dobrý. A... To je pravda. No. Jaký je Patrik teď? Jako protože... No, nadšenej. Těší se, jezdíme na nákupy. Ale on to třeba zkousnul, jako protože, víš co, já teďka si říkám, každý chlap je ješitný a přece jenom byl to jeho táta. Tak je to pořád jeho otec, ale oni... Teď myslím v té souvislosti s tebou, víš? Oni ten vztah vlastně, i v tom studiu to bylo vidět. Šli proti sobě. Jsem se bála, jak se to tam vyvrbí. A prostě vůbec se nebavíme. Vlastně zanevřel úplně jakoby na něj, jako na syna, že nějakou zradu, že mu tohle udělal, že... Prostě vůbec. Ty styky úplně se přerušily. Myslíš, že se to někdy napraví? Jestli vyměkne, že bude děda, stát se to může, ale já tomu moc nevěřím. On je dost ješitnej a... Když se ještě dotknu tvé tchýně? Ta byla teda hodně překvapená. To si myslím. Ale asi je to tím, že... Patrik jako syn, že měli vztah vždycky spolu jako upřímnej, nelhali si a vlastně on při ní stál a jí
jakoby ochraňoval jako tu mámu. Vlastně on je takovej i teď, jo, takovej ochranář jako a... Taková opora. A ona to vzala, jako trvalo to dobu, ale teď se těší, že bude babička a vlastně... A s tebou dobrý. No, máme takovej odstup, pořád je to... Je to vlastně zvláštní, že ten Mirek nás spojil, ale vzala to jako si myslím na už vědomí a teď se těší. Jasně, což je důležitý. Taky už něco nakoupila do výbavy a... To je skvělý. Natálko, tobě, chlapečkovi, Patrikovi, hodně radosti, hodně štěstí, hodně lásky. To všechno kolem vás, všichni ty lidi, kterých se to týká, anebo kterých se to jednou v životě týkat bude, tak já si myslím, že to je otázka jenom času. Důležitý je teď vaše štěstí a hlavně zdraví. Děkujeme. Na to jsme se zaměřili.